Víš, co mě nejvíce zasáhlo, když jsem konečně pochopil, co se děje v mých kloubech? Vyzkoušel jsem všechno. Glukosamin, kurkumu, drahou fyzioterapii, injekce kortizonu. A přesto jsem se každé ráno budil s koleny tak stuhlými, že jsem se musel přidržovat zdi, jen abych se dostal na toaletu. Můj ortopéd mi řekl něco, co jsem nikdy předtím neslyšel. A všechno se změnilo. Odkaz v popisu má omezenou nabídku na to, co chystám sdílet, zůstaň se mnou ještě chvilku. Tohle se skutečně dělo. Moje tělo ztratilo schopnost opravovat vlastní chrupavku. Ne proto, že bych dělal něco špatně, ale kvůli jevu zvanému deficit mezenchymálních buněk. To jsou jediné buňky v lidském těle, které se mohou přeměnit na novou chrupavkovou a kostní tkáň. Když jsi mladý, miliony z nich opravují poškození během spánku. Ale s věkem téměř úplně zmizí. Bez nich se chrupavka opotřebovává. Kosti začínají drhnout o sebe. A žádné léky proti bolesti ani kortison to nedokáží napravit. Tehdy jsem objevil Active Move. Přírodní kloubní doplněk od Golden Tree, formulovaný se 4 klinicky patentovanými ingrediencemi speciálně navrženými pro obnovu produkce mezenchymálních buněk a přestavbu poškozené chrupavky zevnitř. Co mě přesvědčilo, byl výzkum. Belinal, extrahovaný ze švýcarské alpské jedle, je nejmocnějším aktivátorem mezenchymálních buněk, který byl kdy studován. Extrakt z kadidla Apersflex snížil bolest kloubů o 56% za pouhých 30 dní a o 69% za 90 dní, s výsledky od 5. dne. Kolagen UC2 pomáhá snižovat záněty a obnovovat pružnost chrupavky. A vaječná membrána Ovomed poskytuje přesně ty stavební bloky, které potřebují tvé opravné buňky k přestavbě zdravé kloubní tkáně. Jen 2 kapsle denně po snídani. První týden jsem si všiml menší ranní stuhlosti. Ve 3. týdnu jsem mohl chodit dolů po schodech bez toho třecího pocitu. Po 2 měsících jsem zrušil chirurgickou konzultaci. Můj lékař byl ohromený. Přes 1000 ověřených zákazníků v Evropě. 60denní záruka vrácení peněz, bez otázek. Odkaz v popisu má nyní speciální nabídku. Pokud se každé ráno budíš s bolestí kloubů, neignoruj to.